Nacházíme se před novostavbou o dispozici 5 KK a rozměrech 214 metrů čtverečních. Dneska se podíváme na vilu s tím nejkrásnějším výhledem v regionu. Přes ty otevřené dveře to možná nevidíte, ale když je zavřeme, zjistíme, že se tam nachází další dveře. Tentokrát zašupovací, to znamená, že tahle ta ložnice má vlastní koupelnu. Na začátku jsem ale lákal na nejlepší a nejkrásnější výhled v regionu, tak bychom se na něj měli podívat. Čau, já jsem Patrik Fiala a natáčím o zajímavých nemovitostech. Aktuálně se nacházím v obci Velenov, asi 45 minut severně od Brna a dneska se podíváme na vilu s tím nejkrásnějším výhledem v regionu. A když říkám s nejkrásnějším, tak myslím opravdu nejkrásnějším. Já jsem sice zaparkoval na příjezdové cestě, abych neblokoval ten výhled tady na ten krásný dům, ale vy samozřejmě nebo vaše návštěvy můžete parkovat až přímo před domem tady na těch místech a samozřejmě z této garáži, která patří jenom vám. Nacházíme se před novostavbou o dispozici 5KK a rozměrech 214 metrů čtverečních. Celkový pozemek má 1298 metrů čtverečních. A zahrnuje bazén, výřivku, terasu a zahradu. V garáži žádný zajímavý auto zaparkovaný není, takže se přesuneme rovnou k hlavnímu vchodu. Podíváme se, co nás čeká uvnitř. Jakmile vstoupíme těma hlavníma dveřma, nacházíme se ve vstupní hale, která je teď aktuálně prázdná, není tady žádná skříň, ale prostor tady není. Ale ta vila se prodává nezařízená, tak aby si nový majitel mohl vytvořit k obrazu svému. A když jsem říkal, že se jedná o novostavbu, tak jsem myslel opravdu novostavbu. Ještě za mnou tady možná v pár záběrech uvidíte lidi, kteří pracují a dodělávají poslední detaily. Vstupní hala nám nabízí možnost přejít do obývacího pokoje a kuchyňského kouta, do tyhletý ložnice samostatného pokoje, který má svůj vlastní vchod, takže pokud se vám povede na tyto ty dveře umístit ocelovou petlici, může to být třeba pokoj pro chýni. Tím, že to je takový samostatný pokoj, tak tady samozřejmě nemůže chybět klimatizace. Namísto toho, aby jsme se vrhli okamžitě do obývacího pokoje, se první podíváme do této dlouhé chodby, která nás zavede do několika ložnic. První z nich je hned v prvních dveřích po levé straně. Do tohoto místa přijde postel, sem pak naproti televize. Samozřejmě i tahle ta místnost tady má klimatizaci. Tyhle ty ložnice není přístup přímo na terasu, ale na zahradu, která teď bohužel vzhledem k tomu, že tady je sucho, tak nemá moc zeleně. Naproti té první ložnice se nachází šatna, která se vyloženě říká o to, aby se tady udělali na míru skříně a police. Další místnost je čistě technická, najdete tady všechny věci od internetu, popojistky, boiler a samozřejmě i rekuperaci. Kterou když ho máte, tak máte obrovskou výhodu, protože vám pořád větrá, i když necháváte okna zavřený. Když budeme chodbou pokračovat dál, tak se dostaneme po levé straně do druhé ložnice, která má vlastně totožný výhled na tu zahradu, která je tady přímo před námi. A je řešená vlastně úplně stejně. Opět místo na postel, tady na televizi, klimatizace, jako přes kopírák. A hned naproti ní se nachází tato úžasná koupelna, která disponuje nejenom vanou, velkým umyvadlem se dvěma kohoutky, ale zároveň i sprchovým koutem a samozřejmě toaletou. Opět jsou tady dva kohoutky na jedno umyvadlo, takže se nabízí, aby ty dvě ložnice byly využity jako dětský pokoje. No a když se z této koupelny posuneme do další místnosti, dostáváme se do čtvrtý, poslední ložnice. Která vypadá trošku jinak, ale řešení je velmi podobné. Opět místo na postel zde, okno po pravé straně z pohledu, když jsme tam leželi, a pak samozřejmě místo na televizi. A tohle už ani zmiňovat nebudu. Přes ty otevřené dveře to možná nevidíte, ale když je zavřeme, zjistíme, že se tam nachází další dveře. Tentokrát zašupovací, to znamená, že tahle ta ložnice má vlastní koupelnu. No a co najdeme v koupelně, každému jasný. A co bych určitě vyzvihl, je tato bidetová sprška. Protože pokud doma nemáte japonský záchod, tohle je must have. Zmiňoval jsem, že tenhle ten dům je vybavený rekuperací. A třeba tady v té koupelně to můžeme vidět tady na tom zařízení, který nám ukazuje, jaká je aktuálně tady teplota a vlhkost vzduchu. Vy si nastavíte takovou, která vám vyhovuje. Pokud to tenhle ten práh překročí, tak to začne fungovat, začne to rekuperovat. No já se tady venkem můžu přesunout zpátky místo té chodby přes všechny ty ložnice do té vstupní haly. No a odsud se dostáváme do obývacího pokoje, které je naprosto úžasné. V
úplně živě si dokážu představit, tak tady je ten velký, obrovský gauč, na kterém se válíte vy, vaše žena, děti. Společně se díváte na obrovskou televizi, která tady je, má tady přípravu dokonce. Průchod na kabely, abyste nemuseli mít žádný viditelný a zároveň, abyste nemuseli pak používat nějaký lišty. To je určitě velmi praktická věc, na kterou je dobrý myslet, když třeba rekonstruujete anebo stavíte právě nový barák. Máme v tom rohu vidím úplně jídelní stůl, kterého společně všichni jíme. Ačkoliv je tady všude podlahové vytápění, taky možnost se přitápět tím designovým krbem. Kuchyň je vybavená i tím ostůvkem se sklenou varnou deskou a tohletou závěsnou digestoří na ní. Nemohou chybět jak elektrické zásuvky, tak ty klasické na nádobí, příbory a další věci. V luxusních nemovitostech jako je tato nesmí chybět ani vinotéka. Kvalitní spotřebiče jako trouba, kávovar, lednice spolu s mrazákem. Na začátku jsem ale lákal na nejlepší a nejkrásnější výhled v regionu, tak bychom se na něj měli podívat. Nebojte, tohle není reklama, ale soutěž. Než se podíváme na ten úžasný výhled, který tenhle ten dům nabízí, máte možnost získat hodnotnou cenu. No a když už natáčíme na té Moravě, není možné darovat nic jiného než německé pivo prodávané americkou firmou. Napište mi po tohleto video, jaký výhled doma máte vy, na co se díváte, co vás tam ruší, nebo co vám naopak dělá radost. Tři z vás vyberu a obdaruju tímhletím gigabír pivem přímo od Elona Muska a jeho Tesly. Výherce samozřejmě musí být odběr tohoto kanálu, ale to je vám asi jasný. No a teď už na ten výhled, protože přímo z toho obývacího pokoje vidíte na svou terasu, bazén, výřivku a tyhle ty nádherný panoramata Vysočiny. Když tohle vidíte, tak musíte uznat, že jsem rozhodně s tím nejkrásnějším výhledem nijak nepřeháněl. Orientace je na západ, takže si umíte představit, jak tady bude vypadat ten západ slunce. Co si budeme, kdybych tady měl plavky, tak už točíme z bazénu. Bazén je samozřejmě možný zakryt, tak aby do ní nespadlo žádný dítě, zvíře nebo kdokoliv jiný. Takže myslelo se i na bezpečnost. To samé platí pro tu výřivku tady, která má kryt tamhle. Pokud správně počítám a správně si to tady v hlavě vizualizuju, tak se do výřivky vejde 5 lidí. Vyzdvihoval jsem hlavně terasu, ale samozřejmě je tady i zahrada, a to jak tady vpředu, tak pak i z druhé strany toho domu, ale aktuálně, protože není vysazená, tady není žádná tráva. Použít tohleto čirý sklo jako oplocení není vůbec běžný, ale tady samozřejmě se nedalo jinak, protože kdybyste sem dali cokoliv jiného, tak vám toto panorama, ať už z toho bazénu nebo z té vaší terasy, celý zkazí. Takže tady se mi slovo opravdu na všechno. A tady v tom místě se to vyloženě říká o to, abyste se umístili nějaký grill, nějaký bar, zahradní kuchyň, venkovní kuchyň, posezení, který budete využívat s přáteli. Tohle je dům snů a pokud bych měl teď právě po kapsách 25 milionů korun, tak ho kupuju a už toto video ani nezveřejňuju, protože nechce by ho koupil nikdo jiný. Tohle znamená, že tuhle vilu můžete koupit právě vy. Pokud se podíváte na tajovskyreality.cz, získáte tam další informace nejenom o této nemovitosti, ale o spoustě dalších. Sjednáte si osobní prohlídku a případně rovnou koupi. Protože ještě jednou, tohle prostě stojí za to. Pokud máte vy nějakou nemovitost, kterou byste chtěli tímhletím způsobem prezentovat, určitě mi napište a třeba příště budeme natáčet u vás. No a teď už do toho bazénu. Příští epizody, čau.